Jak se máte? My jsme tady v restaurantě. My jsme tady v restauraci? Jo. V restauraně? Tak je to správně. A zveme vás na česko-ruský večer, který se bude konat, je leto, v ofici Rádia v městě, v kanceláře nebo ve studiu Rádia v městě společně od 19 hodin 4. февраля. 4. února. Čeká vás napínavý a zábavný program. Takže si ho nenechte ujít. Přicházíte vše, vás čeká velmi zajímavá programa 4. февраля, 19 часов. Ahoj, ahoj. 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 Ahoj.